používej moderní kotel či kamna. Zdá se, že má strejček Plamenovou ze starého kotle nějaké starosti. Čau, strejdo, jak je? Ale končím, už mě to tady nebaví. Aha, a co to píšeš? Závěť. Přepisuju pozůstalosti. Ale kašlu na to, stejně je všechno na popel. Ale strejdo, kotel je starý a já už si taky svoje odhořel. Jdu na zasloužený odpočinek. Nechám to mladším. Počkej, strejdo, teď ty jsi úplně vyhořelej. Nedoutnej. Strejdo, počkej, hele, já to zkusím pořešit. No hele, jak říkal Smokeman, když chceš ve starém kotli správně a dobře topit, musíš přikládat méně a častěji. Smokeman, já myslím, že já nemusím. Ale musíš. Nemusím. Každý musí. Hele, když topíš, tak musíš. Nemusím, já mám splňovací kotel, tam stačí přiložit doplná párkrát za den a ještě tu mám na dotace a jsem mám vystaráno. Aha, splňovací kotel. A stačí naložit párkrát za den doplna. No, víš co, mě asi postačí ten můj starý kotel. No já nevím, v novinách psali, že od září 22 je ten tvůj kotel nelegální. Tak si to zváž. Aha. Chcete vědět, jaké jsou výhody moderního kotle? Abychom si rozuměli, lokální topidla, jako například krbová kamna, krby, akumulační kamna a sporáky, většinou vytápí jen místnost, ve které jsou umístěna. Kotel je v kotelně, kde se nebydlí a ohřívá otopnou vodu, která vytápí celý dům. Starý kotel je většinou prohořívací. Moderní kotel je buďto splyňovací se spalinovým ventilátorem, nebo kotel s automatickou dopravou paliva. Splyňovací kotel převádí problematiku spalování pevných paliv na spalování plynných paliv, protože plyn se spaluje jednodušeji než pevné palivo. Tyto kotle jsou určené převážně pro suché kusové dřevo. Většina splyňovacích kotlů pracuje optimálně při jmenovitém výkonu, kdy ventilátor jede při plných otáčkách. Se snižujícím se výkonem se výrazně zhoršuje kvalita spalování. U těchto kotlů se nejčastěji snižuje výkon tím, že se sníží či úplně zastaví otáčky ventilátoru. Chceme docílit toho, aby kotel jel vždy na plný výkon a proto je důležitá instalace akumulačních nádob. Akumulační nádoba je vlastně takový zásobník tepla. Je to velká nádrž s vodou o objemu asi 1 až 2 krychlové metry vody. Když je dům dostatečně vytopen, přebytečné teplo se ukládá do vody v akumulačních nádobách. Takže kotel může být dál provozován na jmenovitý výkon. Pokud bychom akumulační nádoby neměli, vypne se spalinový ventilátor, omezí se přívod vzduchu a kotel se začne dusit. Do splyňovacího kotle stačí přikládat 1krát za 2 až 4 hodiny dle doporučení výrobce. A navíc akumulované teplo můžeme následně využít, a to i bez toho, aniž bychom museli zatápět. Důležité je používat správnou délku polen, také dle doporučení výrobce. A suché dřevo. Z pohledu kvality spalování je nejlepší bukové dřevo. Automatické kotle jsou jak na dřevní pelety, tak na uhlí. Perioda přikládání do zásobníku paliva je 1krát za den, ale klidně i za týden nebo za rok. Záleží na velikosti zásobníku a výkonu kotle. Člověk se musí postarat hlavně o to, aby byl v zásobníku dostatek paliva a prázdný popelník. Kotel si pak přikládá sám ze zásobníku dle potřeby domu. Perioda přikládání automatického podavače je v řádech sekund až minut. Automatické kotle mohou být provozovány i při sníženém výkonu, protože si dobře umí přísun paliva a vzduchu regulovat a tím se umí přizpůsobovat aktuální potřebě tepla v domě. Pokud si budete pořizovat nový kotel, pamatujte na to, že součástí zdroje tepla je také spalinová cesta a otopná soustava.
Protože ne vždy je ta stávající použitelná, je prozíravé před vlastním rozhodnutím o koupi kotle se vždy poradit s kominíkem a topenářem. Takto se dozvíte, co vše je ještě potřeba u vás doma připravit a tím se vyhnout budoucím problémům a překvapením. Proč bychom měli chtít moderní kotel? Za prvé, od září roku 2024 nesmí být dle novely zákona o ochraně ovzduší provozovány kotle, které nemají aspoň 3. třídu. Dnes je možné v obchodech koupit pouze kotle, které splňují ekodesign, což jsou většinou kotle, které mají minimálně třídu 4. a 5. Pokud nevíte, jakou třídu váš kotel má, podívejte se na jeho výrobní štítek, kde je třída uvedena. Nebo se zeptejte odborně způsobilé osoby, která u vás provádí kontrolu kotle, kterou byste měli mít jednou za 3 roky. Oproti starým kotlům mají dobře provozované moderní kotle vyšší kvalitu spalování a tedy méně kouří. To pro nás znamená spokojeného souseda a čistější vzduch. Za třetí, další výhodou je vyšší účinnost využití energie paliva, a tedy menší spotřeba paliva při stejné spotřebě tepla jako v minulosti ve starém kotli. 4. výhodou je také vyšší tepelný komfort. Teplotu v místnosti si regulujete v čase tak, jak vám to vyhovuje. 5. výhodou je také pohodlnější obsluha. Tolik se nenaběháte a máte s obsluhou méně starostí. A konečně za 6. můžete využít dotace na výměnu starého kotle za moderní na pevná paliva nebo tepelné čerpadlo. Rozhodnutí je na vás a volba nejlepšího řešení je vždy individuální. No. Tak a dost. Smokeman, prosím. Čenda, ahoj, prosím tě, já jsem ti jenom chtěl říct, že jsem dospěl k rozhodnutí, Rozhodnutí? že si pořídím splyňovací kotel. Čendo, to je skvělý nápad. No dobře, ale co když nebudu doma? To není problém, dáš tam hořák na pelety a pak tam budeš muset přikládat jednou za několik dní. Tak to je super. No a hlavně se tolik nenaběhám. Přesně, Čendo. Kouři zmar. Zmár, měj se. Zmar. Halo? Kdo je to tam? Jsi mě vůbec nepoznal, co? Strejdo, ty jsi normálně omládl. Ty jsi byl v barbershopu, nebo co? Ale kamaráde, stačí hořet a ne živořit. Mám teď splyňovací kotel v kombinaci s hořákem na pelety. Čendo, neměl bys běžet přiložit. Je ti teplo, drahouši? Ale tak, zatím jo. No tak je všechno v pořádku. A někam běžet bych teď rozhodně neměl. No jo, ten splyňovák ti asi nějakou dobu vydrží. Ale co když pojedeme na dovolenou? No tak to přepnu na automat. Na pelety. Používej moderní kotel či kamna.